Jaký to je, když takhle přijdete do reprezentačního mužstva? Co tam ty starý kofři, jak oni se tváří? Tak já myslím, že úplně normálně. No to já nevím, co to je, já jsem tam v životě mezi nimi nebyl. Úplně normálně. Nazdar řeknou, nebo co je? No, tak takhle, no, mě normálně přivítali. Jo, pozdraví, jo, tak to je pěkný. Čili to tam je fajnová atmosféra. Nazdar. No ne, tak jak to je? Přijdete a co? Je tam nějaký zvyk, nějaká ceremonie nebo něco? Ne, tak tady to bylo úplně normální. No úplně normální. A teďko já bych vám ještě jednou řekl, že já jsem tam nikdy nebyl, čili já nevím, co to je to normální. Čili přijdete v trenkách a oni řeknou nazdar. No. Vy řeknete nazdar a oni řeknou, to je tak normální, nebo co? No. Pak si vezmete míč, jako, nebo? Tak normálně, já jsem měl usnadněný, že nebylo žádný velký přivítání, protože já jsem přijel na ten trénink. Ten trénink byl tam? V Praze, takže... Jako na stadionu? Takže normálně, jak říkáte, no, jsme se pozdravili a šli jsme trénovat. No. Čili normálně nazdar, pojď, jo. Přesně tak. Jak tady se a někdo řekne, normálně mi přihraj. Tak, no. No dobře, ale třeba, tak je někdo kapitán, že jo? Má on nějaký hemzy třeba během zápasu? tak já jsem hrál chvíli, že jo, takže nevím, no, ale... No ne, jestli vám něco říkal Jo, určitě, třeba? tak No určitě, tak co tak mě říkal? pozbuzovali. Pozbuzovali? No, tak jako dobrý, jako, ale... Dobrý. Že tím to nekončí, že Že vy jste běžel, on běžel Korvaldu. Dobrý. Tak to abych si možná i zahrál. Tak no. No tak ale jak vás pozbudí, kolega? Dobrý teda, to je divný docela, no, ale já umím si představit, co bylo po gólu, že jo? Tak to jsem viděl. Ale třeba předtím, tady jste Ne, tam... tak během, že samozřejmě... Berou na to ohled, že jste tam poprvé? Ne, tak to ne, tak... Berou normálně jako... Tam prostě už není jako čas na to, že tam jde poprvé, že jo, to je Dobře, ale kvalifikační si do vás utkání. plácne dozad třeba. Jak říkám, no, tak každý se mě snažil třeba pozbudit, ale Jo. spíš taky ty pokyny v té hře, jako běž támhle a támhle. Jo. A nebo jdi do šatny. A nadávají taky. Kam to kopeš, nebo kam čumíš, nebo něco? Tak No taky, jen to řekněte. tak To víme, že jsou jo? při to emoce, že jo? Při tom- No, jsou emoce, čili jsou nadávky, že jo? A kdo zval, co čumíš, nebo kam čumíš? Ne, tak to jsem neslyšel. Jako To jste neslyšel, aha. nadávky třeba tam padnou, že jo, když jsme dostali třeba to vlastního, že jo, nebo to, tak... No tak to musí lítat teda. A tak se nadával taky, ne? Ne. To já bych nezval první. Co děláš? No, normálně, aby bylo vidět, že jsem tam jako mezi nima normálně už. No ne, ale tak, a pak když to skončilo, tak co tomu říkali, že přišel takový nováček a dal 2 góly? Tak říkali dobrý, jako, že to bylo... Říkali, tak to je bomba. To je překvápko. To taky někdo říkal. Taky říkal, že... To byl možná otec, ale ne. Ne, Který jim stál ve dveřích mezi tím. Čili říkali dobrý. A vy říkáte, že jste tam nikdy nebyl a všechno to znáte. Tak já si to tak jenom představuji, ale vy to popisujete takový mlčenlivý seskupení, kde občas někdo řekne dobrý. A nebo normálně. No a pak jste to oslavovali nějak nebo něco? Ne, tak... Normálně. Nechcete se napít? A když se normálně pije. Tak to je dobrý, no.